Na Vítkovské návsi to o poslední červnové sobotě žilo podstatně víc než je obvyklé. Důvod byl prostý, konal se tady další ročník zábavného klání Vítkovský sekáč. Hlavní závodní disciplína už je zřejmá ze samotného názvu, přesto v čem se vlastně zápolí. No tak to je jednoduché, je to v sekání kosou. Do soutěže se mohl stejně jako v minulosti přihlásit skutečně každý. Podmínkou nebyla dokonce ani vlastní kosa. Ne, určitě ne. Já tenhle na dubu vysí asi 10 kos, takže někdo si určitě, když kosa a manželka se nepůjčuje, ale dneska uděláme výjimku s tou kosou. Vzhledem k tomu, že letošní ročník byl jubilejní pátý, celé klání mělo premiérově podobu trojboje. Hned v úvodní disciplíně byla stěžení nikoli rychlost, ale kvalita sekání. To znamená, že se bude hodnotit úroveň posekaný trávy a, tak, a úroveň z poskládaného řádku. To znamená, ne, že tam někdo vlítne a rozáže to, že to seno nikdo nebo tu trávu nikdo neuvidí. V další disciplíně se posuzovala tzv. šíře zákosu. Ve finále, do kterého se mohli probojovat skutečně už jen ti nejlepší, pak rozhodovala rychlost. A budeme sekat 25 metrů šíře 2 metry na čas. Tam, aby jsme ukázali, že teda umíme nebo neumíme i rychle sekat. Na startovní listinu se zapsali bezmála dvě desítky závodníků. V zastoupení měli domácí i takzvaně přespolní. Řada z nich tady byla už po několikáté. Co nějaký trénink byl? A trochu jo, králíkům, když se ču doma. Ne, právě se netrénuju, protože bydlím v bytovce, nemám kde, nemám možnosti ani, ani potřebu prostě. Tak jenom takhle kvůli kamarádům, kvůli tomu, že to člověk tak nějak trošku ovládá. Tak. No tak byl jsem v Plzni v zoologické zahradě, pak jsem něco posekal tady za barákem a no, uvidím. Ano. Jak už bylo řečeno, Vítkovský sekáč se konal po páté. Ani jeden ročník do posud nevynechal bratr hlavního pořadatele Jozef, a to i přesto, že do Vítkova to má skutečně hodně daleko. No, já jsem konkrétně urobil včera nějakých 780 kilometrů, lebo jsem přišel rovno z Brezna. U jediného zahraničního účastníka klání jsme zároveň zjišťovali, co je vlastně pro rychlé a zároveň kvalitní sekání to nejdůležitější. Kosa a roky, cvičení, trénování. Pro nejlepší sekáče byly v sobotu samozřejmě připraveny rozmanité ceny. Konečné umístění ani výsledky ale nebyly rozhodně tím nejdůležitějším. Já si myslím, že tady jde to opravdu o to se pobavit a zabavit. Je to zajímavý a myslím si, že je to správný. No je to super, v dnešní době, v době té techniky moderní, že jo, tak je to bomba, že něco takového se děje. Dodejme ještě, že vítězem letošního ročníku Vítkovského sekáče se stal zmiňovaný Josef Berčík. Stříbro vybojoval jeho bratr a hlavní pořadatel v jedné osobě Štefan Bronz, pak Karel Gajdoš. Do soutěže se zapojila také jedna žena a pod dohledem dospělých i pět dětí.